Ahoj, tady je Rajneeš a já vás vítám u Scryingu. No já tady mám dneska připravenou loď kamenů. Teď mi úplně připomíná kameny v podstatě, o kterých jsem hovořil v jednom z pořadů. Myslím, že to byla volavka. Těžko říct, už si to nevybavuju. Tak přesně, nicméně. Všechny ty kameny můžu použít ke Scryingu a já se tady tak na ně tak ladím a říkám si, že je vlastně ani nepotřebuji teď nějakým způsobem brát do rukou, mohu se do nich jenom v klidu dívat a může nám tady něco vyplynout. Celkově mi přijde, že uspořádání těch kamenů je klidné, harmonické a že vlastně je to nějaké si podloží, které umožňuje v tuhletu chvíli a lidem existovat, koexistovat, jenom být. A jsou tady ochranné energie, které teď, dejme tomu, jsou v tom draku, který se tady vyskytuje jako taková ochranná moc. No, mám tady samozřejmě i ten svůj krystal, který obvykle používám k výkladu, ale nicméně mi chodí ho tam teď nechat. A mám tady i šperk z Grožňanu. No, tak co? Co my tady teď můžeme vyvěštit, přátelé? Tak se na to mrkneme. Já tady vidím v jednom z těch kamenů lidi, kteří chodí na tréninky. Vidím tady teda konkrétně sice baletky, ale mohou být zástupci nebo zástupkyněmi jiných lidí, kteří chodí na podobné tréninky. Vidím tady skupinová cvičení, jako jsou yoga a podobně. Vidím tam i nějaké děti, které se toho účastní. A také tam vidím rozdělení rodiny. Matka jde někam a otec s dcerou jdou jinam. Hrají tady roli samozřejmě finanční prostředky, ale nezdá se, že by tam byl teď velký nedostatek. A vidím tady ty tři, jak se také scházejí u nějakého ohně nebo u nějakého krbu. Je to tady téma nějaké pospolitosti, společného zájmu, který přesahuje touhu toho jednotlivce. Vidím tady písmeno P, které je velmi markantní. A pak tady vidím zástupný symbol pro psa. A je tady jak stínový pes, tak světlý pes. Stínový je tady vidět, že jde po boku svého pána, co znamená, že tam vystupují teď víc ty světlé stránky. A je tady vidět toho muže, který sebou nese obrovskou zbraň, která je delší, třikrát delší, než je on sám.
Vidím tady obrovské písmeno V, jednoduché V. Tedy P a V. Můžou to být iniciály. Třeba Pavel Váňa mi teď chodí, ale může to být cokoliv jiného. Mohou to být písmena, první písmena nějakého jména. Je tady pak cítit energie takového nové oblasti životní, která se teprve bude rozkrývat postupně v souladu s časem. Teď ty iniciály P a V mi připomínají jakousi autoritu, která mě vlastně vede, nebo mě nějakým způsobem chrání, abych do něčeho předčasně rychle nevklouznul. Pak je tady X jako symbol Grožňanů, tady X jako šikana, takže pozor také na nějakou šikanu. Možná, že vlastně ten postupný pozvolný vývoj je ochranou před nějakou šikanou, které by tam jinak došlo. A je tady pak cítit i hodně andělskou energii mimochodem. Ten drak může být skutečně symbolickým zastoupením ochranných sil. Já nad tím drakem vidím anděla. A zvláštní je, že tu také vidím ladičku, takovou tu ladičku, která se používá k harmonizování třeba čaker, ale kterou můžete používat, můžete znát od ušaře. Ladička, možná je potřeba ještě něco málo poladit. Ale co je potřeba poladit, to zůstává tady tajemstvím, to tu není rozkryté. Zdá se, že za tou ladičkou už není příběh dovyprávěný, že se bude teprve nějakým způsobem tvořit. Ještě se dívám na svůj krystal, jestli tam mám nějakou informaci. No, úplně mi teď pod tím krystalem chodí takový ten klasický, taková ta klasická zkušenost. Když si koupíte zmrzlinu, třeba na nukový dort, dáte si ho do mrazáku a on tam neadekvátně stvrdne, jako. A pak ho chcete nějakým způsobem rozříznout, otevřít a vlastně musíte počkat, až povolí teplem trošku. A tady v tom všem je něco podobného, že máte počkat, až něco vlastně povolí. A teprve potom to začít pomalu jako porcovat, krájet, rozdělovat na menší, že tady je hodně cítit touha vzít to všechno, to, co jako chci, a poprat se s tím jako najednou. A nedělá to teď dobrotu. Takže takhle se vyjadřily kameny a krystaly pro vás. Já vám budu přát, aby ta zkušenost byla jako příjemná, aby to nebylo něco, co vás prudí, ale aby to bylo skutečně něco, co vás baví. Možná byste mohli kouknout ještě na piš, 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 pokud jste neviděli. Možná, že se to týká i nějakým způsobem toho, že tam cítím nějakou spojitost s nadšením, s radostí, s něčím, co mám zařadit do svého života. No tak, ať to tam zařadíte co nejdřív. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj, tady je Radžníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnoho
mnohokrát děkuju.